baví mě auta a nebaví mě mechanická část aut, tak jsem se rozhodl, že půjdu na autolakérníka. Můžu ze starého auta třeba udělat nový, to mě na tom baví. Už v tom prvním ročníku jsem věděl, že prostě to bude dobrý. Tam vidíte prostě u těch žáků, jo, když někdo vezme poprvé pistol do ruky, tak vidíte, že prostě ten tah, ty pohyby tam jsou. A konkrétně u Šimona, tak od toho prvního ročníku prostě v podstatě už jsem ho nechával lakovat aj. Ve volném čase já nemám moc žádné koníčky, takže já jsem spíš takový pohodář. Bývám doma, třeba dívám se na seriály. Tak chtěl bych zůstat, ale ještě půjdu na jednu školu na truhláře, tak uvidím, jak to dopadne. Třeba se to dá nějak spojit a něco z toho vznikne.